Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přijítat u nového dílu z naší série Minecraft Pocket Edition. Já jsem Edition a za kamerou jsem to udělal opravdu mega mega moc, to si všechno dneska ukážeme a taky si vo enchantujem nějaký věci. Sali jste mi to tam, jak dobře se to řekne, takže snad už jsem si to zapamatoval. <laughs> Každopádně včera jsem dvě hodiny, což jste mi radili, uh, abych rybař, rybařil, protože můžu, mám šanci, že ho vylovit nějaký knížky enchantovaný, o enchantovaný, takže to jsem si uh, udělal jak jsem říkal, rybařil jsem dvě hodiny lidi, dvě hodiny, to vám ještě v průběhu řeknu, ale koukejte, co jsem všechno nachytal. <laughs> Všechny náký věci tady, jistě nějaký věci tady byly, ale určitě přes stak a půl od každého těch ryb, tady 41, nevím z jakého důvodu, ale nejde mi to tady to spojit, to samý tady ty lososové, ty mi taky nejdou spojit, nevím čím to je. každopádně máme tady dva není taky, takže super, takže v nejbližší dílek bychom si mohli chytit nějaký koně a dát si je do našich stájí, takže to bychom mohli udělat nějaký sedla, bla, bla. Ale to nejdůležitější. Začal jsem chytat normálním prutem, ale po asi, nevím, nějakých pěti hodech, nebo pěti těch uh, výtahů, nevím, jak to mám nazvat, těch záběrů, ano, těch záběrů, jsem chytil tento, tento mega kruto přísný prut. Je tady Luck of the Sea 2, Unbreaking 3 a Lure 2. Musím přiznat, že jsem se moc na to nekoukal, ale myslím, že uh, jedno zvyšuje uh, četnost toho, protože já to tam hned nahodím. A jasný, OK, tak teď zase natáčím, takže se to neděje. Ale stává se mi normálně, že když to tam hned hodím, tak hned mi tam běží ta ryba, nebo jede ta ryba a hned ji chytím. Nebo aťkoliv, ať to je cokoliv, může to být, že jo, klidně, styk jsem chytil, to jsem vůbec neviděl, že jde. Chytil jsem, myslím, kalhoty, teď jsem chytil rybičku, ale momenty, já bych vám to fakt chtěl ukázat. Zase to, to. A jo, už to tady bylo, už tady byl náznak, viděli jste to. No prostě jde to fakt hrozně rychle a za ty dvě hodiny jsem to fakt nachytal strašně moc a dneska chytat nebude, ale <laughs> dneska chytat nebude, možná někdy na streamu bychom mohli nebo něco takového. Uh, mám tady taky. Uh luky, ale ty mají samý punch, jak si můžete podívat, takže ty jsou docela špatný. Uh, tady ty, tam je, nevím, tam jsou takový blbosti, to je jako, když už máte prut nejlepší, podle mě, co jde, tak už všechny ostatní jsou uh, na prd, ale co jsem ještě chytil, tak se podívejte na těch spoustu knížek. A ty mají ale jedno, jeden velký problém, já se mezi tím naházím domů, ale ty mají jeden velký problém a to je ten, že oni jsou vždycky nakombinovaný, úplně s nějakým postiženým uh, postiženým enchantem, který já vůbec nepotřebuji. Koukejte na to. Tady ta první Lure 2, OK, tak to, to nebudeme brát, to je v pohodě. Tady je Lack of the Sea 2, Fire Aspect 2 a Sharpness 3, takže tady to já bych dal jakoby na meč asi tady tu knížku, no ale k čemu by tam bude to Luck of the Sea, který je na že jo? A ono to je takhle vždycky debilně namíchaný. Respiration 3 je podle mě dýchání pod vodou. Depth Strider to vůbec nevím, co je. A že to jde asi ale na helmu. Tady vidíte, tady je Feather Falling 4, úplně bombastický enchant. No ale k tomu je Fortune 2, co já budu dělat na botách s Fortune 2, že jo? Looting a to, tak to by mohlo jít asi, to jde určitě na meč. tady je Punch 2, Blast Potential a Respiration, opět, Punch dvojka, která má jít na luk, tak co tam bude dělat. A tady power trojka a, no power trojka. Tady blast tam je blast protection, takže to já bych měl dát asi na luk. Uh, teda na brnění. No a k tomu by bude power trojka, mi tam bude k čemu. <laughs> Absolutně nechápu. Docela bych tady s tím potřeboval od vás pomoc, uh, protože nevím, co s tím mám dělat. Jestli to dá nějak třeba rozdělit, nebo jestli říkám blbosti rozdělit, to asi nejde. Ale jablíčko, super. Ještě nějaký string, já jsem si tady kácel stromy za kamerou. Uh, takže to mi napište, nebo co já bych měl tady s těma knížkama dělat, jako asi to dám na nějaký předmět, a asi ten nebudu využívat, že jo, ale musím to dát na nějaký, na který si to bude hodit nejvíc. No. Takže uvidíme, jak tomu bude. Každopádně v dnešním díle tady hlavní náplň si ančentovat nějaké věci. Brnko, asi meč a krumpáč bych to viděl a uvidíme, co nám zbyde. Uh, ještě jsem se uh, zaměřil na to a taky jsem si před tady tím videem četl komentáře, jestli je lepší ančentovat knížky a až potom, já vám to můžu ukázat hned, <laughs> knížky a až potom vlastně uh, věci a hned věci. Takže ty názory tam byly 50 na 50 a já vám hned řeknu, jak jsem to udělal, ale každopádně jsem vám chtěl ještě ukázat tady to, co jsem tady udělal. Jednak dodělal jsem ten mlín a docela tady dělám na tom políčku tady, že si myslím, hele, tady je to vysazený. To se mi nelíbí. A, ale ono to půjde hrozně, hrozně pomalu. Tyjo. Já myslím, že jsem to tady takhle zvětšil ještě tady o ten pás, ale ty teď si představte, že já to chci až tamhle k těm kopcům, tamhle k těm lesům a tamhle to chci skoro až k tomu bludišti. Takhle semle, tak to bude docela dost mega, jež, ne, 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 tak to bude docela dost mega práce, ale chtěl jsem vám ukázat ten progres a zase někdy v dalším díle vám třeba ukážu, kam až jsem to, uh, kam až jsem to dostavil. Ale hrozně se mi to líbí, ty mlíny. Hrozně se mi to líbí a až to bude kompletní, tak se na to strašně moc těším. Uh, každopádně jdeme na tu hlavní náplň, nebudu to prodlužovat. Uh, večer si pak ještě půjdeme zahantit, já jsem teda vůbec uh, neto, a musím se přiznat, že jsem měl i nastavený peaceful, ano, omlouvám se, ale já jsem, jak jsem právě rybařil ty dvě hodiny, tak jsem u toho koukal na televizi, myslím, že dávali dva a půl chlapa a to právě trvá od nějakých 8 do 10, takže to jsou ty dvě hodiny a vy, protože jsem stál jenom na tom molu a sledoval jsem tak ze 70% televizi a ze 30% právě jenom Minecraft a tak kdyby mi tady něco bouchlo nebo tak, tak to jsem opravdu nechtěl, takže jsem si nastavil peaceful. Ano, jsem hrozný, ale aspoň, že jsem to přiznal, aspoň, že jsem to přiznal. <laughs> tak a jdeme na to, uh, já si si teda skočím dolů, tam mám ještě nějaký brnění. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak. Sjede to dolů, paráda. Ještě takhle, když jsme u toho, tak bych vám, ale já si myslím, že jsem tu zahrádku už sklidil. Je, já myslím, že už jsem to sklidil, tu zahrádku, ale ten, no nic, tam je máme dýně tady máme dýně, tak odkopeme dýně a ukážu vám aspoň, jak funguje. Ty, já už taky nemám tu, už nemám ani sekirku, by jsem si mohl vyrobit. Ale ty já na, tady na to ty ančanty moc jako nepoužiju na sekirku, ty k čemu mi bude na, se, na, sekirce, jako možná nějaký unbreaking třeba tam dát, nebo ale efficiency podle mě kope jako dost rychle, že bych jako nepotřeboval to nějak zvětšovat, nebo tak, nevím. Uh, jo, proč já jdu zase dolů, když jsem vám chtěl ukázat tu, tu moji třídičku, jak už jsem udělal. dělal, uh, tady máme tady takhle uh, čestky, tam vždycky názíte uh, ty itemy, vlastně, co jsou tady v jitém frameu, to jede dolů tady do toho hopru a ten hopr je naplený na dropr a já když zmačku tady tu páčku, tak jak slyšíte, tak uh, to je opakování a ono to vlastně vystřeluje ty itemy až dolů a podle zvuku, jo, teď už je to ten divný zvuk, takže to už znamená, že plivou na prázdno. A já, když se teď budu podívat dolů, já jsem vám vlastně neukázal, ale kolik jich tam bylo předtím, ale myslím, že jich tam bylo jako dost málo. No. A když se podívám právě dolů, tak tady jsem to udělal me úplně mega moc složitě, protože tam byl jeden problém ten, a já vám ho hned ukážu, že jsem, ty, doufám, že mi tam žádný nespadne. Tak. Uh, je to tady docela dost pozmění od minula, kdo si to pamatuje. On byl problém v tom, že když ty uh, hoprové byly takhle nad sebou, tak já jsem nevěděl, já si myslel, že pojedou jenom rovně, ale oni stékají i dolů. Takže všechny, když byly takhle ty tři řady nad sebou, tak všechny ty itemy ze Zora sjeli až dolů, tudíž dojeli tady do té spodní čestky, že jo. Ale tady už to mám takhle na to a podíváme se 24. To si myslím, že tam teda 100% mě dojelo. Takže takhle to tady funguje. Je to, musí se přiznat, docela pomalý, ale mě nejde nějak jako o tu rychlost, protože ono je přece jenom trvá, než to obědě všechny ty hopry a si jde do toho. A napojený automaticky jsou jenom tady ty tři. Tady ty čtyři nebo čtvrtá, tady ta dole, ty nejsou, ale tam jsou ty semínka, takže já když sklidím obilí, tak nahazím i obilí, i, semí, i, obilí, i semínka právě do té jedné česky a tady to pak protřídím až dole. No. To si myslím, že není nějaký problém, ale je to hodně ulehčený, takže za to jsem, za to jsem určitě rád. A já si jdu teda semle, tady, si nah, tady já mám co šartnes dvojku. Jo, já mám ty knížky a je nechal nahoře. Aha, OK. Já bych si tady chtěl vzít uh, nějaký ty luky, protože uh, bych je chtěl když tak spojit, takže ty si vezmu určitě k sobě. Pruty tady vyhodím, ty absolutně nepotřebuji, ten jeden si jenom nechám u sebe, uh, protože ten si, půjdu dát, ten si půjdu dát ven. A chci to brnko. Kde mám brnko? Tady mám, protože tady už jsem si právě za kamerou udělal to diamantový který si dneska vončantujeme, aby jsme právě už mohli do toho endu a aby jsme mohli zabít toho draka a aby jsme mohli zabít toho vidra a aby jsme se v tom nedru už nebáli. Tady mám co? To. Jo, tady je ten super, jak jsem si nechával za 30 levelů vončantovat diamantový meč a chytil jsem tam ten a chytil jsem tam knotbek jedničku, to to chcete, to chcete no, když za 30 levelů dostanete knotbek jedničku. Tak, tohle tady nepotřebuju a jdeme od toho, jdeme nahoru a vyrobíme si všechno nový, jinak ten krumpáč na ten Fortune 3, já už jsem ho zničil, ale vy jste mi psali, že když ho dám do toho a dám tam jenom diamanty, já ho tam dával s diamantovým krumpáčem, jestli nebo mám ho tady ještě? Ne, to je Silk Touch, tady mám ten, takže tohle si od toho, tohle si uděláme, Uh, tohle můžu prozatím naházet semhle, to nepotřebujeme, nůžky si asi dělat nebudeme. Brnko tohle a asi bychom si mohli udělat teda ten meč na Tady já mám totiž, abych potřeboval looting na meč, strašně moc looting. Tady k tomu, kdybych to spojil s lootingem, tak jsem šťastný člověk, ale to uvidíme, jestli se nám teda v Tady toho dílu povede, moc bych na to nesázel, protože jak víte, jako nechci se tady jinak vymlouvat, jako štěstí v Minecraftu, podle mýho moc nemám. <laughs> Podle mě moc nám k tomu potřebujeme vlastně ještě lapisy a tak. Jo, jinak získal jsem dokonce i tři levly, nebo dokonce šest, nebo šest levelů story vaření, což je docela dost. Na třicíce hlavně. Takže to je taky dobrý. A já teď přemýšlím, no jako ono to není daleko, když tak si můžeme vrátit. Ale jdeme do naší enchant místnosti. A co uděláme teda první? Já bych teda první asi udělal krumpáč a meč. Uh, ty bych dal žil za 30, a, a když tak pak. Jo, jinak můj plán teda, ty knížky, já mám v plánu si to udělat tak, že. že, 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 že. kde mám papíry? Kde mám papíry? Tady mám, když tak ty. Já mám v plánu to udělat tak. Že za těch nejvíc levlů, protože má v plánu použít všechny levly, tak za těch nejvíc levlů, že oančentuju rovnou věci. Protože ty názory od minulýho, o, pod minulým videem byly takový 50 na 50 tak právě za ty největší levly oančentuju rovnou a až budu mít méně levlů, tak to budu dávat na knížky, které já pro, potom pak v Kovadlině budu spojovat. To si myslím, že je takový nejrozumnější nápad. Takže teď první, co já udělám, tak dáme meč. Dáme meč, dáme ho za třicítku. Jo a radili jste mi, wow, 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 wow. Medži, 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 neblbni. Ještě si dám nastavení pocket, to mi tam taky někdo psal, protože, uh, protože, protože se můžu podívat na ten ančan, co dostanu. Že, že když se mi nebude líbit, tak to je jednoduše, že ho vyhodím a o ančan místo třeba meče uh, si tam dám třeba luk, že jo, nebo něco takového.

Ježíš, já jsem blbý. Omlouvám se, ale tak to si děláte srandu. Víc jsem to ještě teď předtím říkal, že budu, že bych chtěl strašně mega moc. Bych chtěl prostě looting. Looting, že bych chtěl. No a když tam mám unbreaking a fire aspect, tak už tomu chybí jenom sharpness. A ten máme dole, máme tam dvojkovej, což si myslím, že nevadí. Tak ten na to dáme v kovadlině a... No, tak pro zatím to zatím s náma vypadá dobře. Podíváme se, jak tomu bude dál. Ach jo, ale ty teď to podle mě už půjde do kopru, protože to není možné, že bychom měli takhle moc štěstí. Uh, krumpáč, ukaž, co tam padne. Silk touch, tak to rozhodně nechci. A právě to je ta výhoda, výhoda toho pokyt, že já to teď můžu vyndat a dám si tam luk, a na který chci infinite. Unbreaking trojka, to taky nechci, to taky nechci, takže to odendám. a ty počkej, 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 teď jak to uděláme? Máme 33 levů, takže ještě můžeme dvě za třicítku dvě za třicítku a já nevím, jestli to vrazit do brnění. A nebo moment, my bychom si mohli vyrobit i tu knížku a na tu knížku nám to taky ukáže, že jo? Jo, tak to je dobrý, tak to je dobrý, moment, tak to hned udělám. E, my ještě potřebujeme kůži vlastně, jasný. Ty ježíš ale to je hrozný nezvyk. Wow, ty to je fakt nechutný. Moment, takhle to já musím přesunout. Ten pocket, jak jsem si na to zvyknul, tak teď se mi to vůbec nelíbí, jo, takhle. Tak, uděláme si takhle tři knížky a podíváme si, co nám padne na knížku. Uh, knížka sem, lapisem. a máme tady torc jedna. U uh, to se úplně přiznám, že nevím k čemu to je, ale to je podle mě jaký to odrážení nebo něco v tomto stylu, takže to já tam dávat nebudu. Uh, Thorns dvojka, tam já bych chtěl spíš to blast protection nebo něco takový, no, ale na boty tam já mám ten feather falling a na helmu nám to dá co? Blast protection, ty krásno, no tady toho jsem se bál lidi, tady toho jsem bál. Ty silk touch to určitě nechci, hele já zkusím. Unbreaking, ty já nechci na look unbreaking, čemu mě je tam unbreaking pro <laughs> Tak moment, tak dáme takhle torn jedničku, tyjo, za 30 to je hro... Tak moment, tak já můžu vlastně za mým levelu, že jo. Já můžu jenom za jeden enchantovat, aha, aha, power jedna. Jo to by šlo. to by šlo. to je za jeden level. Ty já teď nevím, já jsem, no ty dělám v tom, pojď, Pojď, co mi to dalo? To je jenom Power jednička, že jo? Dám to jenom za jeden level, ale mě teď vlastně, mě teď došlo, že pak budu mít 29, že jo? Že ono mi to ubere, takže to je jako nesmysl. Prav power jednička, no. To když, když tak s ničím uh, nakombinujem. Uh, jdeme dál, jdeme dál. Ona je teď noc, takže já bych možná si ten level, když jeden level, když tak pak nafarmil, uh, ale ty to bych nesměl umřít a na to jsem docela dost dobrý, takže uvidím. Unbreaking 3 rozhodně vypadní a, a, a na knížku nám to dá, co? Looting dvojka, looting dvojku už mám a víc nepotřebuju. Nahel na helmu si chci podívat, ještě ton dvojka zvojka, to nepotřebuju. Looting tohle a já potřebuji zase ještě ten look. Já si potřebuji ještě vyrobit ten look. Protože, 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 počkej, já tady mám, tady mám už opotřebovaný. Já chci novej, já chci novej luk, moment, takže tady si vezmu stringy. Ano, raz, dva, tři, čtyři, no to je jedno. Uh, Stiky vyrobíme jedny, vyrobíme si jeden look, jako to kraftění je tady lepší no v tom poky, to se musí nechat, protože za chvilku to máte A sem na já dám teda look A teď nám to dá co? Unbreaking trojku, no tak to si děláš srandu ne Tak moment, tak tady bylo co, unbreak, ty já se toho hrozně bojím lidi, já se toho fakt mega moc bojím, já si tam dám brnko Já si tam dám brnko prostě za 30, protection 4, nazdar Jo, pojď, ještě co k tomu ještě bude, prosím ať je tam ještě něco hezkého? Protection 4 jenom. No, a myslím si, že Blast Protection je lepší. Ale nebudeme se hádat. Lepší, lepší než dráktem do voka. A já jdu teda teď ven. A tohle už bude teda trošku to hantění, protože jsem měl v plánu to udělat až potom, až budeme mít to full nový brnko na sobě. Ale já tady nebudu na nic čekat. Já tady nebudu na nic čekat. Prostě jdeme do boje. Teď já tady teda momentálně nic nevidím. Ale absolutně, uh, absolutně nic. Myslím si ale, že jsem úroveň si už zmínil na normál, klasicky. A tamhle je zombíček. Tebe vidím, kámo. Tebe vidím. Ty se mi nestratíš v tom zeleném tričku. Potřebuju, je, já potřebuji jenom takhle malinko levelu. Tak to můžeme, to dáme za chvilku. To dáme za chvilku. To za chvilku nějakýho zabijeme. Pokud byste viděli nějakého černého, obrovského týpka v obleku, tak napište do komentáře, ať o tom vím. <laughs> Stejně už by tady asi nebyl. Ale ty, ty fakt škoda. Já půjdu za kamerou. My ty perly, pokud se nemýlím, tak máme tři. Myslím, že už jsem byl jednou uh, na lovu za kamerou a že jsem, ty já se umlouvám, ale já toho opravdu moc nevidím, protože já mám i uh, stmavenou obla, obrazovku právě kvůli baterce, takže toho sakra moc nevidím, Ty teď nevím, tamhle to jistý je strom, ale slyším pavouka, tady je, OK. Dobrý, tak pod sem, kámo. Ono je nejlepší to dělat, já vždycky, když hantím, teď poslední dobou, tak to dělám na poušti, protože tam ty endermeni jdou vidět skvěle, že jo. Jak oni jsou černý, tak černý na bílém, tak to vidíte hned. Teď to není žádný rasistický nebo něco takového. to prostě jsem jenom tak řekl, ale na té poušti to je nejlepší, že jo, protože tam máte i nejlepší prostor. Nemáte tam žádný stromy a takhle, takže já to většinou dělám na poušti. A já se půjdu ještě mrknout, myslím, že se mi hodně spawnujou tamhle, tamhle, tamhle. Jo, tam to nemám osvětlený, takže tam se mi spawnujou. Jinak děkuju vám ještě pod mým videem, že se tam psali hodně dobrý projekty. Já je teda uh, dneska nezmíním, protože to vlastně není náplň toho dílu, ale za kamerou to napíšu na cedulky a pak to uh, v nějakým díle, to třeba na začátku vám to ukážu, uh, co všechno jsem tam vymyslel a nevymyslel. Ty, tady jsem něco slyšel. Au, něco do mě střílí. Jo, on je tady. <laughs> teď, teď to musí vypadat fakt sranda. Je, já nemám jídlo. Uf, ty kráso. No hele, já tady umřu, umři, umři. Uf, ty kráso. Tak. Ještě nemáme, ještě jednou musíme zabít. Já nemám jídlo. No to by byla docela sranda, kdybych teď umřel s tím těma, těma. To bych se normálně šel oběsit. Nebo bych si ten, no já bych si to nemohl nahrát znova, <laughs> protože to nemám sejnutý. Hele, tamhle ještě jeden skeleton, tak zabijeme tamhle to a to už nám dá třicítku a jdeme zase domů. Tamhle je creeper, takže oni půjdeme co nejdál. Tyjo, teď mi něco prasklo z brnění. Hlavně nespadni, dělej, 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 pryč! Pryč! Těšiš utíkej! <laughs> teď mi něco, jsem slyšel, že mi něco prasklo z brnění. My máme vlastně to chain brnění, takže to není zrovna nic moc. Uh, Jo, to je kůň, Ježíš Já fakt, lidi, já vidím kulový, ty jo, já vidím fakt kulový, mě se ta obrazovka strašně odráží, jak venku svítí sluníčko, ačkoliv o, to jsem zažil na poprvý, ty že o Velikonocích byl sníh, to jsem fakt jako nezažil, nebo aspoň u nás byl sníh, takže teď je to počasí kompletně jiný, teď už zase svítí sluníčko, takže nevím, co si to počasí z nás dělá. No, my si z nás dělá srandu. Tak, my necháme počasí počasím a jdeme opět si něco oančentovat. A jsem já si dám teda ty zase lapisy a jdeme, krumpáč fortune 3, děkuju děkuju ti, takže tady ta výprava opravdu za to stala, fortune trojka efficiency paráda, tam my ještě uh, plácneme unbreaking a budeme happy uh, jak dva grepy, takže to je úplně jasný, uh, fortune tohle no tak to je paráda, a teď já už prostě dodělám náhle to brnko, já už teď už je mi to jako jedno, jestli to je 30, nebo jestli to bude de, uh, 19, nebo něco takovýho uh, o tom brnění já se musím přiznat, jo, a o to jsem vás nepoprosil abyste mi právě napsali co na tom brnění je nejlepší, tyjo to jsem, to jsem tak, podíváme se, za 16 levelů Thorns jednička, to si myslím, že není nic moc a ještě na helmu, tady máme Projectile Protection to si myslím, že to, podle mě Blast Protection je nejlepší, Tons, to je nám taky prdu a knížka Bane of Atropolis hmm, tyjo, tak teď vybíráme teď vybíráme dost blbý Thorns jedničku, kde byla tata na tu helmu, když si nám, ne, tady je taky Tady je taky tons. na čem to bylo? To bylo na kaťata? Ne, na boty, jo na boty, na boty. Tak dáme tady to, ukáž co nám to dá. Uh, jestli nám to dalo i něco jiného než, uh, než jenom ten protection. Uh, protection, co tam bylo ještě? Unbreaking dvojka, OK, není problém. Tam já to kombinu právě, nebo aspoň bych to chtěl a mám to v plánu s touto, uh, s tou knížkou. Uh, Projective protection, to si myslím, že není úplně zlý. Unbreaking, No, rozhodně lepší než unbreaking, takže dáme tady to. Ano, opět se podíváme, jestli nám to dalo i něco jiného. To, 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 Ne, nedalo. ty to jsou šmečka, Ještě bych si chtěl nechat nějaký levely, uh, pak na to spojování v té kovadlině. Uh, teď helma. Helma Protection 2. Jo, proč ne? Proč ne? Protection 2. Ta se nestratí a můžeme se podívat ještě teda na knížky, co by nám to dalo. Uh, Dev Spider. Oh, ne Strider, ne Spider, ne Spider jako pavouk, ale Strider. uh, já se musím přiznat, že v těch ančentech docela plavu, jo. <laughs> Nejsem v nich úplně zdatnej, jo, já si teď už zmíním, teda když už jsme dodělali pro zatím. Uh, teď už to budeme naspojovat jenom v té kovadlině, ale chci si to už zase zmínit, protože je to pro mě hrozný nezvyk a nemám to moc rád. Tak, takhle si to zmíníme a jdeme na to, jdeme na to. Já mám teda tady uh, Fire Aspect a to... A já mám dole ty knížky, nebo jsem si je vzal nahoru? Já myslím zrovna tu ze Sharpness, co bych chtěl udělat jako nejdřív, tak tu mám dole. Uh, respiration a Blast Protection, tak tohle bych chtěl dát na hlavu. Feather Falling, to bych chtěl dát na nohy. Respiration, ty já nevím, co je ten Death Spider. Tady to ještě nechám, jestli ten Depth, uh, depth Spider, jestli to je něco dobrýho, co bych třeba mohl dát, uh, co bych třeba mohl dát, blblblbl. No víte co, na helmu, že by se to tam jako i hodilo. Tak mi to napište do komentáře a abych to dal na helmu, nebudu to zatím plýtvat, ano, teď už mi to nevyšlo, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, tak, uh, jdeme dolů a co já potřebuji, já potřebuji, jo, tady mám ty knížky, a co je vůbec tady ještě, tady je podle mě nějaká zbytečná, vím, že jsem tam dával nějakou zbytečnou, protection 1. no. No, můžeme si ji nechat. Tady si vezmu určitě tu sharpness, kterou si nám na tu. A nemáme ten infinite na look. Oh, tyjo, to je škoda, ale moment, my máme ještě 20 na levelu. Wow. My máme ještě 20 na levlu. a tamhle máme to uhlí. Ale to už podle, to už mi podle mýho 9 levelů nedá. To bych když tak mohl do příštího dílu zase udělat. Ale teď mi to určitě nedá. No, i když za zkoušku to stojí. Za to nic nedám. Za to nic nedám, lidi. když se tam hold na to mrknou, proč se tam nemůžu mrknout? Tak, uh, si dáme meč a semhle si dáme, ne diamanty ne, semhle si dáme lapis. Jo a já se musím opět uh, ještě obrátit to kraftění. Maria, ježišmarja, Maria. Ach jo, ale tak to je blbý, že ten, ten počítač to takhle nejde vymyslet, jo. To je docela, to by mohli nějak vychytat. Tak, pojď ale mě to asi nedá, že jo, na ten, to by byla blbost, kdyby mi to dalo infinite, no jasný, to mi nedá, a na, a na tu knížku tam bude ten Death Spite, pořád, jo, Death Strider 1, Protection 1. No, nic, zbytečný. Ach jo, nevadí. Ale ten Infinity bych fakt potřeboval, protože jednak do nedru, tam se nám úplně mega moc hodí. Tam potřebuji na ty gásty, protože ty ghasty nás tam zabíjejí v uh, 106, takže tam by to chtělo určitě. A no jako celkově infinite se hodí, že jo, protože jich šípů taky nemám tolik. Uh, my si tady vezmeme teda tady ty mega super, super, super věci. A půjdeme to naspojovat. Takže já bych chtěl tady ten meč s Lootingem trojkou. Bych chtěl určitě dát takhle ze Sharpness, těžíš za dva. Ohohoho. Kolik jste ještě pojmenovávání? Kolik jste ještě pojmenovávání? Dva. Dva. No, nebudeme blbnou, nebudeme zatím blbnou. No, já si myslím, že uh, Arturův meč máme. <laughs> uh, protection jedna a Feather Falling, teď bych chtěl teda ty boty, na to bych chtěl dát teda ten Feather Falling, i když je tam ten Fortune, ale to mi je docela, uh, se musím přiznat, docela jedno, za čtyři, a tam bude teda Protection Unbreaking, jo, wow, Feather Falling čtyřka, takže s botama jsem taky spokojený, mám na nich dokonce, mám na nich? Hele, nemám to na nich, nemám na nich ten Fortune, takže on asi zmizí, když to není na to, a, ah, to je dobrý vědět, to je dobrý vědět, takže když se to na to nehodí, tak ono to zmizí, ale teď jak, jakoby zjistí, co se na to hodí a co se na to nehodí. Hm, zapekli ta otázka. Co máme tady? Tady máme Punch, uh, Flame a Power 3. Tyjo, tak to bychom mohli dát dohromady se Power 4 a Punch 2. Flame. Jo, že bychom si udělali mega, mega look? <laughs> že bychom si takhle Power 1. S Power 3 je Power 4, podle mě. A počkej, tady na tom... Ne, tady je Power 4, tak moment, já tenhle vůbec nepotřebuji. Tady ty dva, kdybych nakombinoval. Oh, a ještě k tomu Infinite. Infinite A jsem spokojený člověk, lidi. <laughs> a jsem normálně spokojený člověk. Ty jo, já se normálně, já to asi katnu. A podívám se, co, by, co znamená ten Death Spite, protože Blast Protection, to by se mi hodilo na tady to. I když tam už je Protection. Já nevím, jak s tím brněním, lidi. Já se fakt musím přiznat, na to brnění jsem úplnej jouda. Uh, Blast Protection 4, Respiration, tady to by šlo na helmu. To jde stopro na helmu, tady to. Punch 2, Punch 2 už nepotřebuju. Takže tady to jde stopro na helmu, uvidíme, co z toho vznikne, ty, teď nám začnou nechutně pršet. Za 6 levelů, máme tam respiration, protection 2, Tak to mě docela obrali, ne? Oh. Tak to mě jenom mé suverénně okradli. No je tam, je tam ta respiration trojka, ale je jenom protection dvojka, takže a tam ty zbylí nic, ty. No tak to mě docela naštvali. Lack of the Sea, tady to nic, Sharpness 3, like Fire Aspect 2, meč už máme jako kruto přísnej. a Respiration, tady to já měl dát na tu helmu, já jsem to podělal asi, já jsem to podělal, no každopádně, uh, já si myslím, že pro dnešek už to stačí, že jsme to udělali opravdu dost, říkám, já ještě za kamerou, hele máme tři levely jenom, takže bychom si udělali ten meč, že bychom si ho pojmenovali, přece jenom už je to, že jo, ty co tam ještě chybí, Looting trojka, Unbreaking a Fire Aspect Sharpness. Možná Sharpness 4, že jo, může být. Nebo Sharpness 5 dokonce, ale to nevím, jestli nám dalo. Fortune 3, Efficiency. Tady na to bych chtělo Unbreaking sehnat. Ale já si myslím, že jako mega dobrý. Já si myslím, že jako, že mega úspěšný. Wow. Wow, slyšeli jste to, ten blesk? Ty, já se spát, já se bojím. <laughs> Nebo je vůbec tva? Můžu se jít vyspat? Já tady v tom ten dílo rozhodně nechci zakončovat. Každopádně, lidi, e, já za kamerou určitě půjdu na lov Endermanu. Vím, že dneska se to moc nepovedlo, ale mě to jasný, ona noc není. No, moment, když se podívám z okna, tak ne, máme možná stejný počasí. <laughs> máme možná fakt stejný počasí, jako je tady v Minecraftu. Tak jo lidi, já vám pro dnešek děkuji za zlínutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak dejte like, budu za to strašně moc rád, podpoříte tím tuhle sérii, v příštím díle uh, si ochočíme na nějaký ty koníčky, protože mám dva ty nejm, já za kamerou. Ještě budu, oo, oh, ty blesky, ty, oh, ach, já už si chci jít vyspat. <laughs> ty blesky jsou fakt hrozné. Uh, já se ještě pokusím vybařit, opět udělám nějaký ty levly, vy mi napište do komentáře, to, co mám dělat s těma knížkama, na co je mám dát a tak. Po případě, co jsou ty ančely vůbec zač, nebo na to já se podívám na, na Wikipedii, ale byli byste hodní, kdybyste mi to napsali, ale už to nebudu pro protože vám moc krát za zlínutí a uvidíme se příště. Takah